Dobrý den, vítám vás na mimořádném tiskovém briefingu. Dnes opět zasedal krizový štáb Jihomoravského kraje k současné covidové situaci v regionu. Více informací vám sdělí hejtman Jihomoravského kraje Jan Grolich. Dobrý den, já vás vítám a mám aktuální informace. Už je asi veřejná informace, že k dnešnímu dni u nás máme 826 pacientů v nemocnicích a přes 120 lidí na jípkách. Já bych tady chtěl přidat data k tomu, jak je to očkování versus neočkování, protože pořád v podstatě platí ta informace, že 70% nakažených za poslední týden byli neočkovaní lidé a tady ten poměr je v podstatě všude. I na jipkách je 70% neočkovaných a co se týče těch 30%, co jsou očkovaní, tak jsou to všechno lidé nad 75 let a lidé, co mají víc nemocí, jsou takzvaně polymorbidní. A u těch lidí, kteří jsou očkovaní, je 8x až 9x menší šance, že budou mít těžší průběh, což znamená, že se dostanou do nemocnic. Tady vlastně platí, že podle těch čísel, že kdyby nebylo toho očkování, tak vzhledem k tomu, že ta delta varianta teď na podzim je tak silná a tak rychlá, tak kdyby očkování nebylo, tak už dnes v nemocnicích neřešíme žádné nouzové stavy, protože ty nemocnice by přetekly a umíralo by mnohem, ale mnohem víc lidí. Dnes umírá 70 až 90 lidí denně a bylo by jich mnohem víc. Já bych chtěl na tomto místě tím pádem poděkovat všem, co se rozhodli pro očkování, protože tím extrémně pomůžete tomu, že lidé se nebudou dostávat do nemocnic, že staří lidé se nebudou dostávat na jipková lůžka a musíme také upozornit, že to také není, jak to bylo dřív, že na jipkových lůžkách leželi jenom ti staří, ale v těch 70%, co jsou lidé neočkovaní, tak tam se právě dostávají už mnohem více i mladí lidé. Tato vlna je prostě mnohem zákeřnější a jediná pomoc, která proti tomu je, tak je to očkování. Také důležité je upozornit na to, že dnes je přibližně 40% všech testů pozitivních a šíří se fámy, že jsou pozitivní jenom děti, ty to neohrožují, ty se nedostanou do nemocnic. Není to pravda, ta pozitivita těch testů roste napříč všem celým věkovým spektrem, takže to vůbec není tak, že jsou to jenom děti nebo jenom seniori. Je to ve všech věkových kategoriích. Hodně se to ukazuje v té klasické věkové kategorii, kdy lidi jsou nejaktivnější, řekněme 25 až 40 let. Tam je ten nárůst taky poměrně velký. Musíme říct také ten výhled. Výhled je takový, že my někdy na začátku prosince, což znamená za 10 až 15 dní, budeme mít určitě přes 1000 hospitalizovaných a budeme mít kolem 200 a víc lidí na jipkových lůžkách. Jediné, co by tomu mohlo pomoct, tak jsou samozřejmě nějaká opatření, ale všichni si určitě pamatujete na jaře, že se dělali nějaké predikce, udělali se nějaká opatření a ty se projevila za 14 dnů. My tady tyto parametry jsou počítané tak, jako že dnes nastupují nějaká přísnější opatření, ale všichni víme, že ta opatření žádné extrémní zpřísnění nepřináší, takže já se obávám toho, že ta čísla za těch 14 dní budou podstatně horší. Jediné zas, co může pomoct, a to je hlavně tomu obsazenosti na jipkových lůžkách, je včasné podávání protilátek. Takže vy, co máte covid, tak se nebojte o to říct. Ty dodávky by měly být snad bezproblémové a to může pomoct proti tomu extrémně těžkému průběhu. Předejdu také nějakým otázkám. Nejdřív z armády máme 39 lidí už nasazených. Hasičský záchranný sbor poskytnul 8 zdravotníků, kteří jsou už ve dvou nemocnicích. Policie České republiky nabízí 16 dobrovolníků, které budeme postupně umisťovat a hasičský záchranný sbor nabízí další pracovníky, kteří budou umisťováni po dohodě s dalšími nemocnicemi. Na jednání jsme měli i děkana Masarykovy univerzity nebo lékařské fakulty, abychom obnovili spolupráci i tady nějakou systematickou, protože zatím můžeme povolávat jenom dobrovolníky, tak aby to mělo nějaký smysl, tak tam budou přeneseny požadavky z nemocnic, aby děkan a fakulta na toto mohli reagovat. A samozřejmě my také posilujeme
v kapacity očkování ve všech okresech. Brno je celkem bez problémů. Čekací lhuty jsou samozřejmě horší v těch okresních nemocnicích a tam ty kapacity navyšujeme většinou na dvojnásobek, aby opravdu každý, kdo se chce nechat očkovat, se k tomu očkování dostal brzy. A abych předešel tu nejdůležitější otázku, tak to je nouzový stav a ta novinka, že to bylo projednáváno na ústředním krizovém štábu. A já bych chtěl jenom říct, jaká je ta situace. My si musíme uvědomit, že na jaře minulého roku byly ty kraje nejpostiženější, ty nejmenší kraje na úrovni našich jednoho, dvou okresů. A teď máme nejpostiženější kraje, ty jedny z největších, jak Moravskoslezský kraj, tak Jihomoravský kraj. Tady pokud se ta